Ciao, jmenuji se Mike. Já Deník. A řekl bych, že je docela velký hit Pokémon Go. Jo, já jsem mokrý, když jsem se tam napil. Jo, jo, my jsme tady na takovém odpočívadle. A máme za sebou, já nevím, zhruba 4 kiláky. Což je docela jako na ně, je to úspěch. A něco k Pokémon Go. Jo, my jsme nachytali hodně toho tlustýho. Jo, jo, chytli jsme ho, velkýho, tlustýho, nějakýho, vůbec nevím. Já už mám 4 levely a táta už má to. 5, no, začali jsme dneska, docela to skákalo. Hrajeme to, já nevím, 2 hodinky. A co jsem k tomu chtěl říct? Chtěl jsem k tomu říct pár vět. A to převážně, že za mých mladých dob, kdy prostě Pokémon, já nevím, válcovalo televizi a dávali to, myslím, nějak o víkendu, vždycky sobotu, neděli, na Nově, a ráno, každý vstával a čuměl na to, že jo? A já na to nekoukám, ale já už jsem koukal na Jirku. Jako... Ty jsi ještě nebyl ani na světě, kámo. Ale jde o to, že prostě v dobách, kdy přišli Pokémoni, a sbírali se, předtím samozřejmě to nebylo moderní jako teďka, že to sbíráte do telefonu, že jo, virtuálně, ale kartičky jste si kupovali. Jo, a je to ještě venku. A ty jste potom hráli s těma kartičkama a různě se to měnili s kamarádama a tak dále. Ale v době, kdy to přišlo, tak já byl na základce a úplně si pamatuju, že každý, kdo hrál Pokémony, ale byl jako, myslím, jako ve vyšší třídě, jako já nevím, 7., 8., 9. třída, tak se na to hrozně styděl, že jo. Prostě hraješ Pokémony, ty jsi zblázil, a pak za bukem, ty ale jaký máš, jo, jako jenom se svýma kámošema, že jo, a pak to bylo taky, ale nikomu to neříkej. A já měl naprosto to samý, já ve škole největší king, když tam chodili prostě ty já nevím, čtvrťáci, páťáci, že jo, tohle a hele, chceš nějaký Pokémony, sbíráš Pokémony, jsi se zbláznil, vypadni, ne, tyjo, protože to je pro malé děti, tyjo. A pak si pamatuju, že přijdeš domů, hodíš domů a mami, prosím, dej mi 20, já si chci skočit do trafiky pro balíček Pokémonů. To prostě to. A dneska prostě to hraje úplně každý. Našli jsme pár lidí, tyjo, fotr, jsem fotr, ale prostě, že jo, jsem mladý fotr. A prostě tam sedí a sedí tam, já nevím, 40, 50. A já jsem měl na začátku Pikachu. Ty jsi měl Pikachu? No, na začátku já jsem chytil nějakého jiného. Pikachu ještě nemáme. To je asi taková jakoby legenda Pikachu. No, ale to je Číně. Potkali jsme někoho, kdo nám to vysvětloval, tu hru, že jo? No. Že taky zrovna hrál, tak nám to vysvětloval. No, že ty vajíčka, když chytíme hodně Pokémonů, tak se nám vyklube to Pokémon. Jo. No, dostali jsme nějakou to, že tam máme nějaký ty vajíčka, když... A já mám 5 vajíček. No. A ty? Já jich mám trošku víc, ale jde o to, že vlastně, to asi víte, že tam zmáčete vajíčko a podle toho, to vajíčko, já nevím, 2 kilometry, když nachodíte 2 kilometry, 5 kilometrů, no, 10 kilometrů, tak se vám vylíhne nějaký Pokémon, že jo? No, ale to je takový do sklenice. No. No, to je jaký inkubátoru. A to jsme třeba vůbec nevěděli a právě ten frajer nám řekl, kolik máte nachozeno. Já říkám, no já nevím, my jsme jako začali. A on, máte nějaký vajíčka? Říkám, ani nevím, kde mám hledat ty vajíčka. Tak frajer mi prostě ukázal, hele vajíčko, tohle to si zmáčkni tady a cupitej, že jo. Takže jako... Tak táta mi to ukázal. Docela to i zbližuje lidi, bych řekl trošku. Jo, že prostě nejsou jak otažití, no. Ale je vidět, dokonce jsme šli a... Jo, mám s sebou taky telefon. Jo, musel jsem si pořídit powerbanku. Já vám ukážu ještě teda powerbanku. Teď to je jeho, samozřejmě to je mladýho telefon, který dobíjíme. Ale přišla mi z Číny, jsem si objednal za 12,5 eura, mám dojem. Jsem to vyzkoušel, moje první objednávka. Je to solární ta powerbanka. A má to být 20 000 mAh, myslím. Jo, jo, máte tam 2 výstupy, jeden je na 1 ampér a druhý je na 2 ampéry. Jo.
což si myslím, že úplně super, má to tam chvilku nabitý a fakt to tam jako, fakt to tam letí a za 12,5 eura, člověk to zkusil, že jo, jestli to vydrží, nevydrží, tak se to vyhodí. A já mám ještě novou baterku. No, tak. Takže kdybych měl to zhrnout, ten Pokémon, tak je to dobrý to, že prostě ty prcky, ty děti prostě dostanete ven na pohyb a projdete se. Musím říct, že jsem objevil i pár fakt jako zajímavých míst, kde prostě žiju tady, já nevím, 30 let a v životě jsem to neviděl, jo. Takže má to i něco do sebe, takže napište mi prosím dolů do komentářů, jestli taky hrajete. Jaký jste level? To mě docela zajímá. A jestli máte prostě, jestli se to nějakým levelem bude odstupňovat a co se vám bude odemykat. Mě by to hrozně zajímalo. A pak vím, že jak sbíráte nějaký ty itemy, tak u toho, počkej Daničku, tak u toho můžete snad na 30 minut něco, že si, a ty Pokémoni chodí k vám nějak tak, jestli to chápu dobře, tak mi prosím veškeré informace, pokud o tom něco víte, tak mi pošlete na někoho odkaz nebo tohle, kdo to pěkně vysvětluje, budu velice rád. A ještě když si sedneme. No, teď jsem to říkal, no, že když si sedneme, tak na 30 minut. Takže jo, no, tak to bylo tak, jako bych Pokémonům a ještě dejte teda palec nahoru, pokud hrajete a jinak napište teda dolů do komentářů nějaký ty vaše poznatky a při dalším videu čus. Tak tátoku. Řekni čus. Čau čus. Čus. Ještě jeden rychlej vstup. To je hlavně prosba na vás. Když na té mapě je... Vidím tě. Když na té mapě jdete a vidíte, že třeba někde vás je takový jakoby, jak bych to řekl, vír listí. Jo, tak prosím vás, to znamená, že tam je někde Pokémon, protože jsme tam už dvakrát jakoby zašli, tam kde jsem viděl, že se jakoby to listí nějak jakoby zvíří, ale žádnýho Pokémona jsem nenašel, tak jako máte s tím zkušenosti, jako že ten Pokémon tam někde je, ale prostě já jsem neměl štěstí, nebo to ukazuje, že jste prostě někde prdeli, jako někde, já nevím, myslím, na trávě, v poli, jako jestli to má nějaký vliv. A pak ještě další věc, jak máte takový ten radar kolem sebe, jak se to jakoby roztahuje. To je jako do 50 metrů. Prosím, když tak mi to napište dolů do komentářů, budu moc vděčný a pro příště to chytřejší. A možná třeba ty informace budou dál, ale věřím, že vy to máte asi všichni naštudovaný. A to. A myslím, že tady mám jeden item, takže zatím čus.